Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Videodům KO89 navazuje na videodumy KO85 až KO88. Jedná se o řešení písemné práce, která navazovala na procvičování videodumů. Slovní vysvětlení najdete právě ve zmíněných dumech. Tento dům pouze poskytuje podrobné vysvětlení řešení písemné práce.
Thank you.